Česká televize uvádí německý dokumentární cyklus Rusko z výšky. Sir Winston Churchill přirovnal kdysi Rusko k hádance. Je zahalené do tajemství vnitru záhady. Kamčatka a Dálný východ. U státu, jehož území se klene přes 11 časových zón, to nepřekvapí. Vždyť cesta vlakem z hlavního města Moskvy do Vladivostoku u břehů Pacifiku trvá celý týden. Do Vladivostoku na pobřeží Tichého oceánu. Země, která má poušť, ale také horu Elbrus s jejími četnými ledovci. Kde nejvodnatější jezero světa zamrzá na 6 měsíců v roce a kde se přes severní ledový oceán dá plout jen s ledoborci. Kde dýmají kamčatské sopky a medvědi hnědí loví lososy. Kde bublají vroucí gejzíry a kde mají plavecké bazény pro lachtany. Kde loví kosatky a kde existují opuštěná pobřeží. Kde to vypadá, jako by se země vznášela nad mokřady řeky Amur na ruském Dálném východě, doslova na konci světa. Tyto GPS trasy probíhajících letů ukazují, jak hustá je doprava nad Evropou. Nebe nad letišti v Moskvě doslova září. Za to vzdušný prostor nad východem Ruska ukazuje, jak málo lidí cestuje tam. Na Sibiři žije jen asi čtvrtina obyvatelstva Ruské federace a mnohé části tohoto rozsáhlého území jsou přístupné jen letadlem. Počet letů nad Evropou je dokladem bohatství a také hustoty osídlení. Každé těžařské městečko na Sibiři má také vlastní přistávací dráhu, ale pravidelné lety jsou vzácné, protože se nevyplatí. Nad Japonskem, Koreou a Čínou je podobně hustá síť jako nad Evropou. Zahrnuje i Vladivostok, ruskou námořní základnu na Dálném východě. Lety z asijských center do Evropy nad Sibiří pouze přelétají, nikdy zde nepřistanou. Největší moskevské letiště Šeremetěvo odbaví víc pasažérů, než by dala všechna sibiřská letiště dohromady. Z Moskvy létají na Kamčatku přímé lety, ale míří tam jen málo lidí. Na Kamčatku se také můžete dostat lodí. Hlavní město poloostrova se jmenuje Petropavlovsk-Kamčatský a je na půl cesty mezi Arktidou a Japonskem. Ve městě žijí 2/3 obyvatel celé oblasti. Kamčatka je zemí vulkánů. Jejich zasněžené vrcholy jsou vidět úplně všude. Je i zemí Tichomořského pobřeží. A kde je Tichý oceán, tam jsou surfaři. Ruská komunita těchto sportovců zatím není nijak početná, ale Kamčatka je jejich Havají.
Na poloostrově je 29 aktivních a více než 130 spících sopek. Uprostřed srpna je tu krajina temně zelená. Podobnou divočinu bychom nikde nenašli, dokonce ani v Rusku. Kamčatka je velká přibližně jako Itálie, ale žije tu jen 400 tisíc lidí. Na poloostrově vládne chlad, i když moře teploty trochu vyrovnává. Ve studených vodách Tichého oceánu žijí velryby a kosatky. Kronocké jezero uzavřely proudy lávy, které zde vytvořily přírodní přehradu. Krajinu tady vytvarovaly vulkány a přírodní živly. Na celém území až dolů na jih poloostrova narazíme v srpnu na medvědy. Nastala totiž sezóna tahu lososů. Ta je tu vítána s velkým nadšením. Ryby potřebují táhnout proti proudu a platí, že kdo dřív přijde, ten dřív mele. Tahle medvědí máma překonala všechny nástrahy života a do léta odchovala dokonce trojčata. Teď se s nimi blíží k místu skutečné hostiny. Kurilské jezero se nachází nějakých 40 kilometrů odsud. Nedaleko od východního pobřeží Kamčatky leží Komandorské ostrovy. Ruská část jsou ostroví Aleuty, které sahá až k Aljašce. Takhle slunečno jako dnes tu obvykle nebývá. Ovšem tuleně a lachtany sem stejně nepřilákalo nádherné počasí. Tahle čtyřměsíční mláďata lachtanů medvědích se tu cvičí v plavání. Lachtánci se cvičí v bazénu s mořskou vodou.
jejich matky už se na další sezónu stáhly dál na jih a školka bez nich funguje na základě instinktů. Mláďata lachtanů stráví až do příštího léta většinu času ve vodě. Je to pro ně bezpečnější. Jednoho dne budou muset vyrazit na jih i tihle dorostenci. První životní cestu z nich ovšem pravděpodobně přežije jen polovina. Ale proč si s tím dělat starosti v tak krásný den? Zpátky na Kamčatku. Proti proudu říčky táhnou lososy. Pemzové svahy v údolí Kutchiny Baty jsou dokladem dávného výbuchu sopky. Tady na řece stále ještě pokračuje intenzivní rybolov. Kamčatka je stále lososím rájem. Připlouvá sem všech 6 druhů tichomořských lososů. Vytřou se tu a pak uhynou. Tady může i ten nejhubenější medvěd doufat, že nabere dost tuku na zimu. Aby vůbec přežil zimní spánek, potřebuje vážit pár set kilo. První zastávkou lososí Odysseji je vulkanické 300 metrů hluboké Kurilské jezero. Medvědi jsou obvykle samotáři, ale když jezerem táhne taková záplava ryb, na vzájemnou rivalitu zapomenou. Tady je dost potravy pro všechny. A jak je vidět, každý lovec má svou vlastní techniku lovu. Z doutnající suti je jasné, že na Kamčatce nikdy není stoprocentní jistota, že nevybuchne nějaká sopka. Aktivních sopek tu dýmá 29.
Větší koncentraci vulkánů bychom nenašli nikde jinde na světě. V kráteru sopky Gorelí vzniklo Tyrkisové jezero s vysokým obsahem kyseliny sírové. Hluboko pod povrchem jižní Kamčatky se tichomořská tektonická deska podsouvá pod Ochotskou. V severní části se zase v hloubce podsouvá pod severoamerickou kontinentální desku za vzniku Aleutského příkopu. V obrovském tlaku, který tím vzniká, se taví i horniny a z nich vzniklé magma si proráží cestu na povrch. V lednu roku 2013 vybuchly 4 vulkány zároveň. Vědci se domnívají, že kdesi v hlubinách jsou některé propojené. Na Kamčatce jsou vzácností i obyčejné štěrkové cesty. Tenhle nákladák míří k odlehlému Zlatému dolu. Téměř všude na Kamčatce je jediným způsobem dopravy cesta po svých. Jako třeba přes tyhle mini vulkány, které vystřelují žhavou lávu a sopečné pumy do okolí. Lávová pole na úpatí Kronotské sopky připomínají měsíční krajinu. Celá Kronotská oblast tvoří biosférickou rezervaci a patří ke světovému dědictví UNESCO. Dolů tímto údolím protéká říčka Gejzernaja. Vydáváme se proti jejímu proudu. Čeká nás další přírodní div. Jeho název není náhodný, protože v nevelkém údolí pulzuje na 90 gejzírů. Údolí gejzírů je jediným souvislým gejzírovým polem v Asii a patří k největším přírodním divům světa. V Kronotské státní biosférické rezervaci leží i dvě kaldery kráteru Uzon, který se propadl před 40 tisíci lety. Má průměr 10 kilometrů a jsou tu horké prameny, pahení kotle a dýmající jezera. Tvary sopek jsou viditelné i z kosmu. Nikde na světě jich není tolik jako právě na Kamčatce a jižním oblouku Kurilských ostrovů, celkem 29 činných a 130 vyhaslých. Důvod, proč tomu tak je, leží 50 až 100 kilometrů pod povrchem. Zemská kůra je rozdělená na obrovské litosférické desky.
Z geologického pohledu leží Kamčatka na severoamerické. Ovšem ta v oblasti Kurilského příkopu koliduje s Tichomořskou deskou. Hluboko pod hladinou oceánu se Tichomořská deska posunuje rychlostí 10 cm ročně a neúprosně tlačí na podloží zemského pláště. Extrémní tlak vytváří žár, který taví horniny. Magma si pak hledá cestu vzhůru. Z pohledu vulkanologů je Kamčatka nejžhavějším místem planety. Na tomto poloostrově často dojde k erupci několika sopek naraz. Vědci jsou přesvědčeni, že se pod ním ukrývají obrovské propojené bubliny magmatu. Velké kusy ledu na Petropavlovské pláži představují chladnou tvář Kamčatky. Místní surfaři se na vulkanickém pobřeží připravují na první zimní trénink. Přestože se používá neoprén, není to nic pro slabé povahy. V začátku ledna leží hlavní město Kamčatky, Petropavlovsk-Kamčatský, pod sněhovou pokrývkou. Ale na pobřeží bývá jen zřídka méně než minus 10 stupňů. Ve vnitrozemí však může být i minus 40. Z Koryakského i Avačinského vulkánu ale stále stoupá dým. V lednu roku 2013 vybuchly společně sopka Tolbačik a tři sousední vulkány. Neobvyklý jev překvapil vulkanology. Tyto záběry byly pořízeny z ruského vrtulníku. Poprvé zde použili elektronický stabilizátor, proto je vše vidět dost jasně. Mnohé místní sopky jsou stále činné. Tohle je však poprvé, kdy byla erupce natáčena takhle zblízka ze vzduchu. Osm časových pásem od Moskvy a přímo proti Kamčatce leží odlehlé město Magadan. Rozkládá se v nádherném zálivu Nagajeva. Odtud je mnohem blíže na Aljašku než do Moskvy. Až do rozpadu Sovětského svazu v roce 1991 byl Magadan uzavřenou oblastí. Během stalinské éry se nedaleko nacházel jeden z nejhorších lágrů. Dnes jsou přístav i město otevřené, ale přesto stále zůstávají izolovanější než většina ruských měst. V létě připlouvají do zátoky tajemné běluhy s mláďaty. Jsou to kitovci žijící ve skupinách, podobně jako jejich příbuzní delfíni. Ochotské moře, jedno z okrajových moří Tichého oceánu, jim nabízí ideální podmínky. Z Madaganské zátoky letíme podél odlehlého ruského pobřeží k jihu. Soby milují prosolené bažiny, kterými se potulují ve stádech sem a tam.
Tahle divočina jim patří. Vzdálené vody Ochotského moře jsou domovem velryb a také elegantních kosatek. Jen pár stovek metrů od pláže patrolují jako bojovníci na válečné stezce. Tento mladý plejtvákovec šedý je třikrát větší než kosatka. Ale predátory to neodradí. Kosatky patří mezi nejinteligentnější obyvatele oceánu. Umějí fantasticky spolupracovat. Jako první zaútočí vůdčí samice. Hned po ní následují ostatní. Údery polámou kytovci žebra a poraní mu plíce. Podobný ničivý útok je samozřejmě možný pouze ve skupině. Plejtvákovec vzdoruje celou hodinu, ale nakonec podlehne vnitřním poraněním. Led podél pobřeží nabízí fantastické výhledy. Nikde žádné cesty ani vesnice, nic než písek, útesy a vodopády. Jakoby sem nevstoupila noha člověka. V celém 1000 kilometrů dlouhém pobřeží je rozeseto jen pár osad. Ajan fungoval jako odlehlá rybářská vesnice do doby, než přišel zákaz lovu velryb. Nejbližší městečko leží 650 kilometrů na jih. Po velrybách přišel i zákaz lovu lachtanů. Přesto se i tady, daleko od civilizace a hlavních lodních tras, zvířata občas uškrtí v kusech rybářských sítí nebo v plastových pytlích, které se vznášejí na hladině. V ústích řek vykresluje voda bizarní linie. Řeka Uda se vlévá do Ochotského moře. Je právě odliv a kousek od vesničky Čumikan vytváří moře v bahně zajímavé obrazce.
Prostředkem blátivé plochy někam míří dva překvapiví poutníci. Zhora je pozorně sleduje orel východní, známý také jako orel kamčatský. Obrovský dravec spozoroval medvědici s potomkem. Bude dobré je sledovat. Medvědi hledají za odlivu ryby, které uvízly v písku. Medvídě se rozeběhlo. Čekání se vyplatilo. Orlí pár si pochutná na zbytcích medvědí hostiny. Orly východní hnízdí pouze tady, na ruském Dálném východě. Potomek v hnízdě nedočkavě vyhlíží, kdy dorazí potrava. Nádherný rozhled po okolí, ale jeho chuť k jídlu ani na chvíli nezmenší. Šumikan patří mezi nejodlehlejší místa v Rusku. K nejbližší železniční stanici je to z téhle idyly 500 kilometrů. A vede tam jen jedna, pouze v zimě sjízdná, nespevněná cesta. Plejtváci dlouhoploutví, neboli keporkakové, připlouvají tak daleko na sever pouze v létě. Za den spotřebují na 1400 kilogramů krylu a drobných ryb. Potřebují se vykrmit před dlouhou cestou na jih. Dnes je tomu těžké uvěřit, ale ještě před pár týdny byl Tulení ostrov téměř opuštěným místem. Teď, na vrcholu léta, obsadili jeho útesy statisíce alkounů úzkozobých. V hloubce pod nimi navíc probíhá cosi jako plážový festival. Vyhřívá se tam na 100 000 dospělých lachtanů medvědích a 15 000 jejich potomků. Mladí mají tmavé zbarvení a zhlukují se do malých školek. Kvůli teplu a taky bezpečí. Když se drží pohromadě, je větší šance, že je některý z obrovských otců nerozmáčkne. Matky jsou často pryč kvůli lovu. Tulení ostrov leží na východ od Sachalinu. Nevelký ostrov poskytuje v létě domov téměř milionu zvířat. Čím je tak populární? Popravdě, to nikdo přesně neví.
Řeka Amur se vlévá v Sachalinském zálivu do Ochotského moře. Je to hraniční tok mezi Ruskem a Čínou a měří téměř 3000 kilometrů. Přímo na ruské území přitéká až u Chabarovsku. V září míří k Amuru velké množství rybářů. Na cestu proti proudu mohutné řeky se vydává na 11 milionů lososů. Rybáři jsou připraveni. Jen ryby, které proklouznou kolem sítí, dorazí proti proudu řeky do 1000 kilometrů vzdálených trdlišť. Jakmile sezóna lososů skončí, ústí Amuru opět osiří. Statisticky řečeno připadá zde na Dálném východě Ruska na kilometr čtvereční jen jediný obyvatel. Nekonečné bažiny prostě lidem nesvědčí, ale překypují jedinečnou krásou. Kvůli permafrostu zůstává roztátá voda ve vrchní vrstvě a nemůže se vsáknout. S obtížemi se tu pohybují dokonce i losy. Vypadá to, jako by tráva nad zemí plula. Stejně jako většina ruských řek, i Amur je po celém svém toku splavný pro námořní lodě. Tady, na hranici tajgy a tundry, se rozlehlé lesy mění v bažiny. Kvůli tomu je celá oblast pro člověka nedostupná. Pro losy to neplatí, že je tu celá pětina jejich ruské populace. Jako tahle matka, která kamsi plave se svým mládětem. Ve vodě nacházejí různé vegetariánské pochoutky, ale otravní letní komáři a muchničky jim nedají pokoj. Na pevné zemi se losy o tuhle oblast dělí s dalšími obrovskými zvířaty, medvědy hnědými. Oba druhy zvířat se vyhýbají případným setkáním. Podezíravě si měří jeden druhého a drží si obezřetný odstup. Také orly si raději jen udržují přehled. Všichni se navzájem z dálky sledují, jako to bývalo v dobách studené války.
Vladivostok je poslední zastávka. Tady končí Transsibiřská magistrála. Nejvýchodněji položené velké ruské město leží v zálivu Zlatý roh. Vladivostok a jeho obrovská stavba Ruský most. Poloha utichého oceánu i pestře zbarvené dřevěné stavby přispívají k představě, že je Vladivostok ruské San Francisco. Vladivostok znamená vládní východu. Kdysi šlo o důležitou vojenskou základnu ruské tichomořské námořní flotily. Dnes si ovšem tohle město dává za cíl stát se centrem ruského obchodu, které se bude moci poměřovat s ekonomickými giganty, jako jsou Japonsko, Korea a Čína. Staré budovy z carských dob prošly rekonstrukcí a vypadají lépe než kdy dřív. V přístavu už nekotví jen válečné lodě. Cílem je začít vydělávat peníze. Samotný záliv a most možná z Vladivostoku San Francisco neudělají, ale všude je tu cítit svoboda a také vůně nekonečného tichého oceánu. Na českém znění spolupracovali Adéla Kubačáková, Lukáš Hlavica, Karin Rigerová, Evžen Kůz, Vít Pavlusek, Ladislav Krýsl, Jan Šubrt, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Jitka Vacková. Česká televize 2020.